Hiç kere de şey yapmadım. Zase něco trošku námi, protože máme pána za volantem, správného vousatého chlapa, protože je to vlastně ještě začátečník, ještě nemá moc odjeto, tak byl zařazen, já si troufnu říct, že neprávem až takhle nakonec, protože Radim Koutek se Zdeňkem Gajdošíkem nám to předvedou a že tuhle Hondu uvidíme v cíli a já doufám, že po úspěšně zvládnuté soutěži. Veteráni s tím Loganem jedou v tom poháru teda. Aha. To ne, to nejsou veteráni. Řekneme Martine a mohou přiběhnout asi 10 dětí.
hned zatím Suzuki přijela další Honda, a to i v pořadí, nejen teď na cílovou rampu. Tady se slaví pátá příčka. Jsou tady Radim Koutek, Zdeněk Gajdošík, další veselé duo. Jsou v cíli, samozřejmě. Já myslím, že v cíli těžké soutěže. Další nové závodnické zkušenosti pro posádku, která ještě nemá moc kilometrů odjeta, ale pačil zvládli. Takže Radim Koutek, Zdeněk Gajdošík, Honda Civic VTi, dneska